před námi další finále mladší dorostenky na 50 metrů motýlek. Na dráze 1 Marie Kučerová, městský plavecký klub Ústí nad Labem. Na dráze 2 Edita Chrápavá, fakultní klub Brno. Na trojce Petra Gebauerová, klub plaveckých sportů Ostrava. Na čtyřce Aneta Kosobudová, Slavia Plzeň. Na pětce Dominika Geržová, TJ Krnov. Šestka Michaela Trnková, Motorlet Praha. Na sedmice Nikol Žurková, Slavia Plzeň. A na dráze 8 Gabriela Váňová, Jihlavský plavecký klub Axis. Dorostenecký i český rekord drží stejná závodnice Lucie Svěcená, 26:15 z dánského Herningu. Informací. V tomto finále plaveme o stříbrnou a bronzovou medaili, protože jednu mladší dorostenku, Štěpánku Šilhanovou, máme v finále Open. Tak, počkáme na výsledky. Dominika Geržová, to je Krnov, 28:77. Petra Gebauerová, 28:99. Míša Trnková doplavala v čase 29:04. To znamená stříbrná medaile pro Dominiku Geržovou a zlatá pro Petru Gebauerovou. Všechno je v pořádku a my teď půjdeme do finále starších dorostenek. V tomto finále poplave na dráze číslo 1 Magdalena Krumpová, Slavia Plzeň. Dráha číslo 2 Michaela Dvořáková, Jihlavský plavecký klub Axis. Dráha číslo 3 Michaela Indráková, plavecký klub Nový Jičín. Dráha číslo 4 Denisa Škardová, Slavia Plzeň. Dráha číslo 5 Dominika Smutná, klub sportovního plavání Kladno. Dráha číslo 6 Kateřina Praskačová, plavecký oddíl Prostějov. Dráha 7 Tereza Lavičková, Zlínský plavecký klub. A dráha 8 Petra Vybíhalová, Zlínský plavecký klub. V tomto finále plaveme o čtvrté a další umístění, protože tři starší dorostenky máme v finále Open. Jsem říkal, ve finále Open poplavou tři starší dorostenky, to znamená, tady plaveme opravdu o čtvrté místo. A na této trati uvidíme i držitelku českého rekordu v této disciplíně, ale až v tom finále dalším. Denisa Škardová ze Slavie Plzeň, 29:23. Michaela Indráková z plaveckého klubu Nový Jičín, 29:34. Dominika Smutná z Kladna, 29:39. Výsledky jsou oficiální, všechno bylo v pořádku. Děvčata, děkujeme a teď se vrhneme na vrchol na této disciplíny, protože nás čeká finále Open, kde budeme bojovat o medaile a zároveň uvidíme i českou rekordmanku. We'll be right back.
ve finále Open uvidíme na dráze číslo 1 první starší dorostenku Anastázii Krastelevu z Bohemian z Praha. Dráha číslo 2 Barbora Janíčková, plavecký klub Krokodýl Brno. Dráha číslo 3 Anna Kolářová, Bohemian z Praha, rovněž starší dorostenka. Na čtyřce poplave držitelka dorosteneckého i dospělého rekordu na této trati Lucie Svěcená, SKŽ Zmeni Žatec. Na dráze číslo 5 Simona Baumertová, Slávie Chomutov. Na dráze číslo 6 jediná mladší dorostenka v tomto finále Štěpánka Šilhanová, Slávie Chomutov. Dráha číslo 7 Aneta Pechancová, Lokomotiva Trutnov. A dráha číslo 8 Kristýna Štemberová, KSP Kladno. Ještě jednou ten rekord 26:15. Lucka dopoledne plavala 26:84. Pojďte povzbudit plavkyně, třeba to tam padne, třeba padne český rekord, plavou vedle sebe Lucka Svěcená, Simona Baumertová, obě dvě plavkyně ze Slávie Chomutov. Jedna mladší, rychlejší, druhá starší, zkušenější. A Lucka Svěcená 26:68. Vítězka finále Open, zároveň vítězka finále, nebo respektive kategorie mladších dorostenek Simona Baumertová 27:06 a Anna Kolářová 27:13. Vítězka kategorie starších dorostenek. V dalším finále, které nás čeká, je 200 metrů prsa muži.